On a prsí kauky, závodí se ta pledě. Jo, what's up, pár z vás mi psal, ať natočím setup tour, tak pojďme se na to podívat. Začneme tady hnedka u židle DX Racera, červeno-černá barva, docela v pohodě, jen v létě se mi trochu pučí zadek, ale jinak dobrý. Pak přijdeme k tomu hlavnímu, klávesnice SteelSeries Apex Pro TKL, kupoval jsem ji asi za 3K a poslal jsem tady na Discord, takže určitě joinujte. Myš Logitech G Pro X Superlight v bílý verze, super myška, asi za 2000, takže taky dost dobrá cena tuhle myš. Pak tady monitor, Samsung 240Hz, myslím, že to je nějaký Odyssey nebo něco takového, netuším. Mírně prohnutý. A druhý monitor AOC a ten má 75 Hz. Mám tam tak jen pozadí od Wallpaper Engineu a docela se mi líbí nějaký Kung Fu Panda, co to je. Tady ty ramena, jedno, druhý, myslím, že jsou obě z Musikiru za nějakých 200 korun. Úplně jako fakt v pohodě, dostačující, plní svou práci v pohodě. Webka Hikvinson 1080, to kamera to je určitě dostačující a když se tady přesem k mikrofonu, tak to už je trošku lepší, jelikož nějaký Shure SM48 a tady mám zvukovou kartu M-Audio Track Solo, tohle celý stálo asi 3000, mám takový pocit, s mikrofonem jsem si musel ještě trochu pohrát, ale je fakt super. Jo, je to ten XLR-kový, to znamená, že to má tady ten kabel a to pak musíte do zvukovky a ze zvukovky do počítače, jinak to nezapojíte. Tady vzadu mám nějaký kontroler a tamhle to je SIKI, asi za 200 nějaký kontroler vzduchu, takže teď to je zelený, to znamená, že tady mám dobrý vzduch, kdyby to bylo červený, tak to znamená, že to je špatný. Ještě sluchátka jsem přeskočil, to jsou HyperX Cloud Core, myslím, to nejsou to Cloud 2, ale Cloud Core, taky v pohodě, fakt jako dobrý. Tak jen vzadu v tomhle rožku je počítač, je tam grafika GTX 1660, Ryzen 5 3600, 16 GB RAM, 500 GB SSDčko, mám to tady možná hodím na to, na plochu. Trochu naprt je, že to je tak jen zatím topení a pak se to trochu přeřívá, ale já jsem to co nejdál od toho, takže už snad jako v pohodě. Pak tady na straně mám poličku, mám tady nějaký žlutý BL sleeve, který používám občasně. Tady červený braille, který blokuje modrý světlo, o tom si třeba taky někdy natočíme video, ale doporučuju. Pak mám tady to mačkátko, což je docela dobrý, když mám stuhlý ruce a potřebuji se prostě rozehřát, rozvarmapovat, tak to je dobrý. Kapesníky, nějaký mini ručník, když se mi potějí ruce třeba v létě, nějaký knížky. Že jsem úplně přeskočil podložku, jo, to je Gloriuska XXL Extended, myslím, z Ameriky. Asi za litr, jo, ale trvalo to asi 2 měsíce, než mě to přišlo. Ještě vám zkusím ukázat cable management. Tady to moc nejde vidět, tak vlezem tady dolů. Jo, takhle. Pak ještě cable management, jak mám tady ty držáky na tu kameru a na mikrofon, tak tím to protahávám, takže docela smart place, myslím. A tak jen se mi to táhne. A pak takhle dolů nějak to nesvazuju, protože třeba když vyměňuju klávesnici, mám ještě tady handsmanku na tu mabučnou brácha, takže když to vyměňujem, tak já to zbytečně nepředávám. A jdu tady ty držáky na monitory. Kolik stále? 16. Co? Fakt. Odkáď. Ještě vzadu tady ty stojany nebo držáky na monitory, asi za 1300 datartu. Fakt libová věc, jelikož hnedka vám to ukážu. Tady mám brutálně místa na celým jakoby tom stolku a můžu prostě i pod těma monitorama tou myší jezdit, takže fakt dobrý. Jinak ještě tady mám nějaký gripy, které přišly s tou myší, ale jsou takový jakoby, no prostě to je taky trochu budget, ale jako zatím docela dobrý, sice občas to trochu klouže, pak doporučuji třeba z Max Gamingu objednat nějaký tady ty, to už mám právě tady ty modrý a ty docela jako jsou v pohodě. Poskytnu tady záběr tak jen trochu z dálky na celý setup, ať se můžete podívat, jak to je celý uspůsobený. A pokud se vám tady to video líbilo, určitě dejte like, odběr, použijte můj support creator. A jestli jste měli nějaký další nápady na video, tak určitě napište.